Plečkování patřilo dříve k normyslným operacím při pěstování cukrovky, kukuřice samozřejmě. Asi všichni si pamatují rotační plečky. Byl to běžně používaný stroj, který byl naváděn v podstatě lidskou obsluhou, což samozřejmě vedlo při nepozornosti k mnoha chybám. Nicméně stroj to byl oblíbený a právě díky těmto chybám byl v budoucnu nahrazen v podstatě chemickou ochranou rostlin. Pohled na plečkování má význam takový, že především zlepšuje půdní vlastnosti, zejména tedy fyzikální a biologicko-chemické. Tak zejména v kukuřicích zvyšuje proplečkování v nějakém období 6. až 8. listu vyvinutého právě příjem živin a zlepšení kondice porostu co do nárůstu nadzemní biomasy. A tento efekt se trvává až do vlastní sklizně. Bylo období, kdy se hodně plečkovalo. Potom přišlo období, kdy přišly na trh ty herbicidy, takže víceméně bylo takový období, že se cukrovka jenom stříkala chemickými látkama a cílem byl mít cukrovku čistou. Nicméně v současné době plečkujeme, máme 18-řádkovou sečku na cukrovku, takže k tomu jsme pořídili ve spolupráci s firmou BEDNAR plečku 18-řádkovou. To, co se děje teď, lze považovat za návrat této technologie, která z mého pohledu je samozřejmě příznivá. Jednak je dobrá pro všechny trendy související s ochranou životního prostředí. Potom je to samozřejmě jeden z prvků aplikace moderních technologií v rámci takzvaného precizního zemědělství. Používáme ze dvou důvodů. První důvod je výskyt plevelné řepy, kterou se snažíme likvidovat, a druhý důvod je to vzdušnění půdy. V našem podniku má velký význam to plečkování hlavně z jednoho prostého důvodu, že se nám začínají pozemky zaplevelovat takzvanou plevelnou řepou, což je problém, tam to nelze zničit chemicky a jedině mechanická očista toho porostu. Cože plečka je základní stavební kámen tady toho plevelení, té plevelné řepy. Máme svoji jednu plečku, kde je klasické navádění a dělá nám to problémy, není ten výkon optimální a budeme asi dořešovat taky nákupem kamery na tuto plečku. V loňském roce jsme plečkovali taky 18-řádkovou plečkou, taky s klasickými srdíčky, ale s mechanickým naváděním. Bylo to dost náročné i co se týká toho sledování, že ta obsluha nebyla schopna třeba celý den vydržet. Kdežto plečka s kamerovým systémem je hlídaná automaticky a obsluha má podstatně větší komfort. Zkušenosti s použitím této plečky jsou velice dobré. Co se týká pracovní rychlosti, řekl bych, že je tam rozdíl oproti plečkám stávajícím, který máme, který používáme. Nicméně určitě je tam podstatně větší výkon, protože je to založeno prostě na jednom možné obsluze. Řekl bych, že zhruba ten výkon u té plečky 18-řádkové konkrétně BEDNAR byl někde o 40% větší než u stávajících pleček. Že vidím v tom jako pokrok a myslím si, že není třeba se tomu bránit, ale je potřeba tomu mít vstřít a tyto moderní technologie v zemědělství používat. Přispívá to potom samozřejmě k vyšší produktivitě a tím prostě k snížení nákladů na jednotku produkce.